Tak se podívejte, kocour je tady na balkóně. A tady je taky i naše straka. A oni se vůbec jeden druhýho se neubližujou. Kocour ten se spinká, nebo co dělá. Tady je naše straka, ten pohybuje jako kočky. Jdou po ptákách, jo. Ale náš kocour se ho vůbec nevšímá. Je to tak, je to srandovný a je to tak, no, zkrátka. Jo. On je tady, kocour je tady a jsou spolu a nic se neděje. Jiný kočka už by ho sežral. To by bylo něco. Ale tyhle se nevšimnou jeden druhýho. Kocour tady je rád, že je rád tady, odpočívá. A straka taky. A nic se neděje. Vůbec nic. On se lítá sem a tam. A kocourovi je úplně jedno. Úplně jedno. Co dělá. Ani se ho nevšímá. Jo. Tak to je. Moje zvířátka mají jeden druhýho rádi. Ano. Margita Stelíková. U nás tak to chodí. Naschledanou.